tady máme. Dobrý den, pardon, já jsem se tady svoje přítelky se deštěm a ona se tady zapomněla mikinu a partika se pro něj šel. A to mě vůbec nezajímá, tak nemůže tady. Musím vám jednat sebe, pardon, a vstup nefunguje. Ale funguje, myslím, že to můžeš být malý jazyku. A jinak? Jinak ti ukážu, že jak máš to vyjímat si z místa a nezajímá mě, že jsi se tady uchval na kufrem, fariatou. Pardon, dědo, já chápu, že vám to asi nefunguje jako za mladá, ale na to existuje podpora prášky. Ty si to tvoje může žít. No, tak jsme se povádali, já budu. Nebudete. Ale budu. Nebudete. Ale budu. Ty si to tvoje může žít. Říká vám, že vám na něj si to tvoje platit nebudu. No to teda dáš. No to teda nedám, ale jsem ti jednou dědo řekl. Já mám čas tady vykecávat starou, takovou starou vykopávku, na mě tam čeká přítelky. Tak já ti tu vykopávku ukážu teda, jo? Chci vidět? Jo? Chci vidět? Se ukáž, ne, ty? Co? Kde to je telefon? Thank you.